Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. V dnešním vysílání vítám pana docenta Radima Valenčíka. Pane docente, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer vám a všem, co poslouchají. Tak, než se dostaneme k dnešním tématům, tak já jen zopakuji telefonní číslo do studia 734 807 379. Můžete posílat SMS dotazy po celou dobu vysílání. No a po 15-minutové přestávce potom se budeme těšit i na vaše telefonické dotazy. Takže to je na úvod k dnešnímu průběhu dnešního pořadu vše. A pane docente, já jsem moc rád, že jste si na dnešek udělal pro nás čas. Těch témat je strašně moc, ale to, co lidi nebo posluchače zajímá asi nejvíce, tak je, řekněme, ekonomická situace. Protože ta se nám nevyvíjí zrovna nejlépe. Ukazuje to teďkon naše sousední Německo, kde inflace opět vylítla na 6% a nadále stoupá. S tím, že stoupá inflace i v Německu, tak se dá předpokládat, že začne stoupat i u nás. A já když jsem se včera bavil tady v rádiu s panem europoslancem Ivanem Davidem, tak ten prohlásil, že vlastně ty dluhy, které teď kon způsobuje zejména tedy Fialova vláda, ale způsobuje je i Evropská komise, tak tyto dluhy se budou platit až někdy do roku 2058, a to je pouze hrubý odhad. Pane docente, jak vy vidíte tu ekonomickou situaci? Dá se ještě vůbec něco změnit nebo udělat, aby ten ekonomický a vlastně propad, kterýmu v České republice čelíme, aby se zastavil a aby jsme se vrátili zpátky do růstu? Tak to je celá řada otázek, které byly položeny některé implicitně, některé explicitně. Já bych se to pokusil vzít po pořádku. Jednak my dluhy splácíme pořád. Kdysi to bylo tak, že ekonomika fungovala tak, že když stát potřeboval peníze a neměl jich dostatek zdaní, tak vytiskl dluhopisy. Dluhopisy se tržně ocenily na primárním trhu, na který nesměla vstupovat centrální banka, aby investoři mohli plně projevit svoji vůli a informace, které měli. Když důvěřovali tomu státu, tak ten úrok z dluhopisů byl poměrně nízký, když nedůvěřovali, byl vysoký. To byla taková žlutá karta, že vláda musí dělat úsporná opatření. Ta část peněz, která se platila na úroky z těch dluhopisů, tak na dluhovou službu, tak ta zatěžovala státní rozpočet, ale když potřebovala centrální banka povzbudit ekonomiku, to se dělá snížením tržní úrokové sazby, takovým základním nástrojem je prodej cenných papírů, nákup cenných papírů ze strany centrální banky. To znamená, na tom primárním trhu si je koupí soukromé subjekty a když centrální banka potřebuje popostrčit ekonomiku, což vždycky vyvolá určité inflační tlaky, tak nakoupí ty dluhopisy, oproti ním jdou peníze do oběhu, zvýšení peněz z oběhu vede k poklesu úrokové míry. A když ty dluhopisy dozrály, maturovaly, tak se prostě nechali vyhnít. Nemohla přece chtít centrální banka peníze od státu, že jo? Když je součástí vlastně také toho státu. Takže tímto způsobem se ty dluhy splácely. Splácely je občané ze znehodnocováním svých příjmů a úspor, jo? Čili inflací.
když mohou tisknout peníze, tak vždycky musím počítat, že oproti těm penězům, které jdou do oběhu, tak se zvýší o něco inflace, respektive se oproti tomu ekonomickému růstu, když je těch peněz více, tak se zvýší inflace. To byl kdysi mechanismus, který poměrně dobře fungoval, jenže svět nabil novou podobu, stal se monopolárním. My tady máme takovou zajímavou instituci, ona se jmenuje Fed, to je federální systém 12 bank, který zastupuje něco jako centrální banku ve Spojených státech. On má velmi složitou majetkovou strukturu, protože patří jednak konkrétním rodinám formou akcí, jednak patří těm jednotlivým státům Unie, patří částečně i federálně, prostě má složitou, nepřehlednou, komplikovanou vlastnickou strukturu a on si může tisknout v podstatě mnohem větší množství dolarů, než by bylo únosné pro americkou ekonomiku tím, že se stává dolar celosvětovou měnou, rezervní měnou, dolary jsou v rezervních systémech všech bank, tak vlastně to, co by, kdyby ten stát třeba náš fungoval autonomně, tak by zaplatili občané formou emisně inflační daně. To znamená, centrální banka povzbudí ekonomiku, vytiskne peníze, dostane je na trh prostřednictvím nákupu dluhopisů od soukromých osob a to se projeví pochopitelně, to zvýšení množství peněz oběhu se projeví zvýšením inflace, tak to občan zaplatí s nehodnocením svých příjmů a toho. Tak tady to je jinak, tady se dolary rozpouští do celého světa v podobě devizových rezerv a transakčních peněz. A tím pádem se inflace Spojených států rozpouští do celého světa, využívá se monopol toho. A proto se modifikoval i ten systém bankovní, takže dneska my platíme emisně inflační daň nikoliv tím, že bychom spláceli náš dluh, tím, že by se část toho dluhu nechala takzvaně monetizovat, čili by se přeměnila v peníze a projevila se v podobě zvýšení inflace. My dneska vlastně snižujeme inflaci Spojeným státům tím, že to přebíráme na sebe. A, to dělají i ostatní státy, všechny, které jsou vlastně součástí toho dolarového světa. A proto Spojené státy mají obrovskou ekonomickou moc, protože si mohou, a proto si mohou dovolit takový obrovský dluh, který je naprosto nesrovnatelný s kteroukoliv zemí. A z tohoto dluhu financují tu svoji moc ve světě. Mm-hmm. Jestli jsem to takhle vysvětlil nějak trošku srozumitelně. Ano. A teď vy se budete určitě ptát, co dál bude, že jo? Přesně tak. Tak. Tady je potřeba vidět to, že ten systém nemůže fungovat trvalé, narazí na své bariéry, a to se projevuje ve dvou věcech. Jednak se to projevuje tím, že některé státy se snaží omezit roli dolaru tím, že se snaží transakce mezi sebou realizovat ve vlastních měnách nebo nějakým způsobem v barteru a vyloučit co nejvíce dolar ze svých rezerv. To je hlavní myšlenka toho, proč vznikl BRICS, protože je potřeba vědět, a to si také málo kdo uvědomuje, že většina těch dolarů, které jdou do globální ekonomiky, to nejsou vytištěné peníze, jak si někdo myslí, že rotačky jdou naplno. Ne, to jsou elektronické peníze a jsou obarvené. To přesně se ví, kam ty elektronické peníze šly. Když by někdo zlobil, tak se mu z těch peněz udělají nuly. To je velmi jednoduchá administrativní operace z hlediska Fedu. To samozřejmě se nelíbí těm, kteří kdekoliv ty peníze mohou být znehodnocený, odebrány. Nedělejme si zase velké iluze, v BRICSu jsou i režimy, ve kterých mají velký vliv osobnosti různého typu, když to řeknu takhle decentně. Ano. Ale ten BRICS je snaha vymanit se z toho vlivu dolaru a obchodovat mimo něj. To samozřejmě znamená, že ten dolar se nemůže vsáknout do tak velkého prostoru jako předtím a přitom potřebuje stále větší prostředky na to, aby reprodukoval tu globální moc v podmínkách, kdy ji ztrácí.
Což je takový jeden z konfliktů, který se teďka, ten doutná pod povrchem a projevuje se jako snaha přenést vlastní inflaci do inflace v jiných zemích. K tomu se využívá, teď já už tuto část té odpovědi ukončím, protože se nemají říkat věci moc dlouho, ale jenom řeknu takovou malinkou věc. Tak, jak vznikly Spojené státy, tak teďka oni používají a vznikly jako odboj proti Anglii, která dělala krajně nešikovnou politiku, tak teďka úplně to stejné opakují Spojené státy vůči celému světu. Což je potřeba vědět, jo? Protože to určitě bude znamenat nějaké brzké době velké turbulence. O tom, jaké mohou mít parametry, si také asi potom řekneme. Je to zatím aspoň trošku srozumitelné? Pane docente, odpověděl jste úplně srozumitelně a úplně přesně. Já vám děkuju za tuto odpověď, protože já se přiznám, a posluchači to samozřejmě vědí, já se o ekonomických tématech nerad bavím, protože pro mě je ta ekonomika takovej hroznej, řekněme, nepochopitelný pole. A já jsem rád, že vy to takhle krásně umíte srozumitelně říct. Takže ano, teďkon jsem to pochopil naprosto přesně a myslím, že posluchači také. Já bych se ještě než se dostaneme k těm různým scénářům nebo k té cestě nebo k tomu cíli, ke kterému to vede, tak vy jste tam zmínil BRICS, já bych se u něj trošku zastavil, jestli dovolíte, protože je pravda, že nejenom tedy Čína tak začala obchodovat ve své měně na těch mezinárodních trzích, teďko nevím, jak si to řekná správně, yuan nebo chuan, ale je to ta jejich měna. Co je zajímavý, tak zajímavá je Afrika, kde myslím, že minulý rok, tak tam spousta afrických států začala mezi sebou obchodovat bez dolarů. Od té doby se taky mluví o de-dolarizaci. A samozřejmě moje otázka zní, jsou tyto kroky těchto zemí, ať už jsou to země BRICSu, nebo ty africké státy a podobně, je tady snaha o to, ten dolar a ten vliv Ameriky vlastně oslabit? Nepochybně, jo, ale zase si musíme uvědomit, že ona se hraje taková dvojihra. Na jedné straně mocní tohoto světa, kteří, nebo část mocných tohoto světa, se bojí být plně podřízena dolaru, protože tím by byli naprosto bezmocní a jejich majetek by mohl být v podstatě znehodnocen kdykoliv. Proto se snaží o alternativu a je to jeden z významných motivů BRICSu. Na druhé straně, zejména teď máme na mysli ty majetkové elity v těch zemích, které tvoří BRICS, tak mají podstatnou část v těch dolarových aktivech a tudíž oni nemají zájem na nějakém, na nějakém rychlém pádu dolaru, jo? Protože oni, tam se hraje ta hra na tu opici, co má pracku v tykví vydlabané a v ní drží banán. Že? Ano. Takže něco podobného se hraje teďka a proto ten dolar by bylo možné odříznout mnohem rychleji, ale to zase oni si uvědomí, že to by znamenalo odepsání velkého množství svých aktiv, to se jim také nehodí, takže se hraje taková složitější hra, ale je to hra velmi obtížně regulovatelná. A do toho se hraje ještě jedna hra. Já jsem řekl, že jak Spojené státy začínaly, tak teďka v současné době dělají totéž, ale tak, jak to dělala Anglie proti ním, která jim dala vzniknout tady tou nešťastnou politikou. Já jenom připomenu, určitě všichni znají egyptologa Bartu, který má těch 7 zákonů, že a jeden je, že tak, jak říše vznikají, tak i zanikají a Spojené státy to zajímavým způsobem ilustrují. Vy asi všichni, co poslouchají, tak ví, co to bylo bostonské pití čaje nebo to, jak vysypali anglický čaj do moře. To nebyla první komodita, kterou jim nutili Angličané
aby kupovali američtí osadníci od nich. Tam Aha. to bylo tak, že Anglie nechtěla dát status součástí Británie své severoamerické kolonii, těm územím, které tam byly, takže nemohla je od nich vybírat daně. Ale aby je kasírovala, mohla tam udržovat svoji vojenskou moc v podobě pevností obsluhovaných rudokabátníky, jak se jim říkalo, tak potřebovala na to peníze a potřebovala ještě další peníze na to, abyste z těch kolonií něco měla. A dělala to tak, že jim nutila určité komodity za cenu, která byla, řekněme to, nepřiměřená. A postupně se takovou komoditou stal i čaj, což je přece jenom trošku návyková látka, byť i velmi mírně, patří to k součásti určité kultury domácnosti. A osadníci američtí měli nabídku kupovat holandský čaj za asi třetinu ceny. A to už bylo moc. Jo? Ta diskriminace v tom obchodu, skutečně nespravedlivá, čitelná a nucení, že to musí kupovat od Anglie a ne od nikoho jiného, tak přivedla k tomu, že jedna ta várka toho čaje byla naházena v Bosnu do moře. Na to reagovali Anglie vysláním rudokabátníků, aby zjednali pořádek, a na to reagovala domobrana otevřeným už bojem, který vedl k tomu, že vznikly Spojené státy. Spojené státy vznikly z odboje proti přehnané, nesmyslné diskriminaci v oblasti obchodu, kdy ten, kdo diskriminoval, nutil kupovat komodity předražené, místo aby je mohli kupovat na svobodném, řekněme tehdy také už globálním trhu. Přesně tohle dneska dělají Spojené státy. Většina smluv, které mají uzavřený se zeměmi třeba v Latinské Americe, je, že přímo součástí té mezistátní smlouvy je, že budou kupovat jenom tyto a tyto americké komodity v těchto oblastech za ceny, které bude dodávat Spojené státy. Tutéž politiku Spojené státy uplatňují vůči Evropě a udělají to tak, že označují některé země za prostě, že se s nimi, že jsou to zločinecké země, uvalují embarga, ale sami třeba s Ruskem obchodují, kupují ten plyn, který potom nám prodávají jako americký plyn a předražený. A to je jako ta obdoba toho, co dělá Anglie proti Spojeným státům, tak jak se dneska chovají Spojené státy vůči například i celé Evropské unii, tak je neuvěřitelně podobné a podobně se snaží tu Evropskou unii ovládat přes dosazené garnitury. Všimněte si, oni řeknou, že to bylo přece ve svobodných volbách. Ale současně řeknou, a podívejte, ta Hrysová už vybrala tolik peněz na volby, teď ona ještě třeba vyhraje. Takže na jedné straně říkají, volby jsou svobodné, na druhé říkají, že ve Spojených státech rozhoduje, kdo kolik vybere peněz, ale rozhodují se tím volby potom, kdo bude dávat komu jaké peníze na reklamu, jak se ovládnou tím mediální mainstream, jak se potom chová, takže určitě není nositelem vyvážených, objektivních, nestranných a pravdivých informací a podobně. Takže my žijeme v takovémto světě, je to, já to nazývám, že procházíme osudovým úskalím a doufáme, že tímto světem neprojdeme bez ztrát, to už dneska není možné, ta situace se bude vyvíjet setrvačně ještě dost dlouhou dobu velmi nepříznivým směrem z dopady na bezpečnostní rizika, na rizika bezpečnosti až v té míře, že bude vystávat otázka přežití, ale také se bude vyvíjet směrem ke zhoršování patrně ekonomické situace, zejména v Evropě. Ještě jedna taková maličkost k tomu, já napůl s nadsázkou, ale napůl vážně říkám, že když se nepodařilo Spojeným státům jelcinizovat plně Rusko, to, které už bylo rozparcelováno, rozděleno na zóny, kdo si co přivlastní, jak tam dojde k dezintegraci a jak ruské obyvatelstvo a obyvatelstvo těch jiných etnik v jednotlivých republikách bude sloužit jenom jako zásoba levné pracovní síly. Tak když se to nepodařilo tento rozvrat udělat v Rusku,
tak teďka procesem jelcinizace podle stejného scénáře se tento scénář uplatňuje v Evropské unii. Jako Rusové, kteří si pamatují, jak probíhala ta destrukce Ruska, tak dneska se smějí, protože vidí, že Evropská unie úplně opakuje stejnou cestu a má lídry, kteří mají podobné intelektuální parametry. Pane docente, jak si vysvětlujete tu servilitu těch evropských politiků, teď mám zejména na mysli na úrovni Evropské komise, protože ta je nejdůležitější, vůči USA, když oni musí vědět, že touhletou ekonomickou politikou, a nejenom tedy jí, ale my se teď bavíme zejména o té ekonomické, tak Evropa jde vlastně ke dnu. Čím si vysvětlujete, že ti politici, ačkoliv má ta Evropská unie prakticky velký potenciál té konkurence na tom globálním světovém trhu, že se nechá takhle podmanit? To je dosazování osob. Uvědomme si, že Spojené státy mají a chlubí se tím globální systém špiclování, že se i Angela Merkelová byla odposlouchávána. Ona byla vlastně vydírána dvojím způsobem, jednak aktuálním odposloucháváním a jednak tím, že část trofejních archivů NDR přešla přímo do rukou CIA. A to je jedna věc. Jo? Čili vybírají se osoby, na které je dostatečná palebná síla, že když se bude chtít, tak budou muset do 24 hodin odejít. Záleží na tom jenom, jestli to vezme mainstream tak, že se mu dá v tomto zelená. Jo? A to ty osoby vědí. Tak to je jeden důvod, který je vede k poslušnosti. To se týká jak domácích, tak i zahraničních. Když se podívejte, jaké skandály jsou za každou z osobností, takzvanou osobností, to jsou jenom osoby. Ano. A pak je to ještě z druhé strany. Jedním takovým faktorům, který globálně působí, jsou, já tomu říkám, vlivové sítě. To je to, že od určitých lidí, kteří jsou zváni na různé akce, na ambasády, jsou jim poskytovány cesty do třeba Spojených států a podobně, tak si zvyknou na to, že dostávají inside informace, které mají možnost šířit a to, jak to dopadne, je jim sděleno a ono tak skutečně dopadne. Když má někdo globální moc, tak to většinou dopadne tak, jak i těmhle těm osobám to sděluje a to, jaká síť se návazně vytvoří spontánně, čistě spontánně. V rámci této sítě jsou potom vybrány osoby, které jsou zvlášť snadno manipulovatelné těmito informacemi, které na cestě za úspěchem se předstihují v těch doporučeních, která jsou spolu s těmi informacemi podávána. Tím dojde k jejich morální intelektuálnímu vyprázdnění, kdy spolíhají na tyto pokyny a nikoliv na rozbor situace vlastní hlavou. Takže když se podíváte, tak ty osoby, které dneska reprezentují Evropskou unii, jak na úrovni nadnárodních orgánů, tak i v jednotlivých zemích a taky v takových těch průřezových oblastech, tak jednak jsou v podstatě velmi výrazně vydíratelné a na druhé straně jsou to osoby snadno manipulovatelné, neschopné přijímat vlastní rozhodnutí, které se řídí těmi pokyny, tak jak si zvykli, když byli vyselektovány do těch pozic, kde byli potom dosazeny těmi mechanismy, které jsou spojeny se synergickým efektem vydírání, působení mediálního mainstreamu a podobně. Ten vliv USA na Evropskou unii může tam sehrát, nebo jakou roli tam hraje i skutečnost, že vlastně takový ten pomyslný lídr Evropy Německo, tak do dneška nemá vlastní ústavu, oni mají jenom základní zákon, jsou v určitém slova smyslu a v určitých směrech stále podřízeni těm vítězným mocnostem a není ani tajemstvím, že v Německu je mnoho
vojenských základen amerických. Jak toto přispívá právě k té, řekněme, k tomu ovládání Evropy Američany? A k tomu ještě doplňující dotaz, jestli by nějakým způsobem se tahle ta, řekněme, tenhle ten vliv USA mohl změnit, když by to Německo vlastně bylo, řekněme, už suverénní nebo samostatné. Ale to si nemyslím, že by to bylo tím. Byla doba, kdy tam byl stejný Grundgesetz, jako je nyní, tedy ten základní zákon, místo ústavy, a přesto mělo Německo osobnosti, jako byl Willy Brandt, ano, jako byl Helmut Schmidt, jako je dodnes žijící kancléř Schröder, ale najednou právě po rozpadu Sovětského svazu přestala existovat ta určitá vyvažující mocnost a v tu chvíli prostě ten monopol moci najednou vedl k tomu, že mohlo se sáhnout k těm nejbrutálnějším nástrojem ovládání národů. To znamená nekryté emise a vnucované dolarů, podvázání všech ekonomik smlouvami toho typu, že je upřednostváno americké zboží, respektive to není jenom americké zboží, protože oni tam nejsou toho schopni moc vyrábět, ale překupované zboží s příslušnou marží. Ano. Že je tam rozbujeli špiclovací systém. Ty země už dneska, už BND založené, to je taky zajímavý, že jo, šéfem východní rozvědky, jak on se jmenoval, na G, ježišmarja, Gelenem, že jo, tak přece jenom mělo určitou samostatnost dlouhou dobu. Dneska už je BND zcela zjevně filiálkou určité enklávy CIA a projevilo se to i v těch skandálech, kdy bylo najednou zjištěno, že Merklová je obyčejná figurka, která tancuje, jak se píská, a vlastní spravodajská služba, přestože to věděla, tak ji neuchránila a udělala určité kroky v politice. Ono slavné, jak je to, my to zvládneme, že jo? Wir schaffen das. Wir schaffen das. Ano. Tak a teďka nám vnucují výsledky této politiky. Teď Německo nebylo schopno se bránit ani tím, že byl proveden akt superterorismu proti jeho kritické infrastruktuře, tak se nedokázalo ani ozvat, ani to nedokázalo vyšetřit. Nebo dát podnět k tomu, aby se vyšetřilo, kdo vyhodil do vzduchu Nord Stream 2. Ano. A jiné věci. Ta Evropa je dneska, nebo Evropská unie je dneska ve velmi trapné situaci a Německo už dávno nemá žádnou samostatnost, ale tu ztratilo v době po skončení bipolárního světa. Pro Německo bylo v lepších podmínkách dokonce v době rozdělení. To, co se dneska odehrává, je rozklad Evropy. To je jelcinizace Evropy. Teď jde o to, jak to dojde určitým lidem v určitých strukturách, který mají možnost něco ovlivnit, a jak to bude docházet lidem z dola. Já přece jenom Evropě věřím, přece jenom je to region, který není sice z hlediska globálních rozměrů nějak zvlášť velký, teď máme na mysli tu eurounijní část Evropy, ale ze kterého vzešly podstatné podněty pro rozvoj poznání a kultury, a toho přece jenom tady zapustilo určité kořeny v těch jednotlivých zemích a já doufám, že se ta Evropská unie zmátoří. Pane docente... Jenom tak vteřinku, ještě takový, abych tomu dodal. Když se to podařilo Rusku odvrátit, ten proces jelcinizace Ruska, tak proč by se to nepodařilo v Evropské unii, která má mnohem hlubší kulturní a racionální kořeny? Ano, ano. Já jenom k tomu doplním, že k těm odposlechům došlo v Německu v roce 2014. Byla odposlouchávána nejen Merkelová, ale celá spolková vláda a byli odposloucháváni i, řekněme,
ředitelé a vůbec vedení velkých německých korporací. Tenkrát to byl obrovský skandál. Mainstream media tehdy psala, že a Američani se ani jako nehádali o tom, že to byla německá NSA, National Security Agency, s tím, že Merklová se k tomu, tuším, že po necelých 2 týdnech do médií vyjádřila tak, že vždyť oni jsou to přátelé a o nic nejde. Takže to jenom pro doplnění, protože já si na ten skandál velice dobře pamatuji. A pane docente, my tady zažíváme dobu dvojího metru. V podstatě to, co je vyčítáno, já teď budu mluvit jako obyčejný člověk, to, co je tady vyčítáno tomu zlému východu, tak ty praktiky se vlastně praktikují na tom západě a zejména tedy u nás, ať už je to cenzura, kdy ve Francii od roku 2025, tedy od příštího roku, musí skončit jedna velká mainstreamová televizní společnost, protože údajně nerespektuje pluralitu názorů. Dále máme tady názorový rozdíly samozřejmě, co se týče toho konfliktu na Ukrajině. To je úplně vyhrocený. Například v tom Německu ani tak ne, jako spíše u nás v České republice, kde ta hysterie je naprosto příšerná. Jak lze tuto situaci urovnat? Co by se muselo stát, aby jsme z té ideologické politiky najeli zpět na tu politiku reálnou? Tak, já vždycky říkám, že nejdůležitější otázky dneska jsou pochopit, o co jde a co dělat. Ano. Když zjistíme, že to opravdu je ta situace velmi složitá a bez toho, aby se prosadila změna, tak budeme vystavováni stále větším existenčním rizikům, ale i rizikům přežití. Tak já se domnívám, že proti, nebo ještě to řeknu jinak, s trochou fantazie to nejdřív řeknu. Mm-hmm. Já si myslím, že trošku znám fyziku, když jsem také studoval, nejenom matematiku, ale měli jsme tam i velmi kvalitní fyziku a vždycky mě zajímala fyzika jako věda, ta moderní fyzika, je velmi málo pravděpodobné, aby do 30 světelných let od nás byla nějaká civilizace vyššího typu. Tím chci říct, že my patrně nikdy nebudeme mít možnost nějak horoucně komunikovat na to, že se navštívit s nějakou jinou civilizací. Protože když napíšete dopis a on se vám vrátí za 60 let, to není úplně ideální způsob komunikace, že jo? Když to řeknu takhle. Můžeme vyslat signál, že jsme, my dneska jsme schopni až do toho okruhu 30 světelných let, by jsme nějakou vyspělou civilizací snad už byli schopni nějakými technickými prostředky zaregistrovat. Proč to říkám? Říkám to, protože nepochybně, protože těch vesmír je obrovský a navíc patrně těch kosmologických vesmírů podobných nám také existuje velké množství. Takže to platí nejenom pro Zemi, ale že každá civilizace, která dospěje do stádia technologického pokroku, to je něco obrovského, co dostává do ruky, kdy technologie vedou k tomu, že vznikají, že ten technologický pokrok umožňuje další technologický pokrok. Ta technologie umožňuje, že se dostáváme k novým technologiím. To je proces, který je nesmírně dynamický. Dává člověku definitivní nadvládu nad ostatními živými tvory a také příslušníkům té vyspělé civilizace, kdekoliv, ať bude jakkoliv daleko, tak bude ve stejné situaci. Ale má to ještě jeden velký problém. A souvisí to zase s tím egyptologem Bartou, který říká, s čím na základě čeho vzniká, tak na základě toho může i zaniknout. Ten technologický pokrok
umožňuje také nesmírně zvyšování životní úrovně, blahobytu, nazveme to, jak chceme. Nejenom, že člověk s pomocí technologie je schopen porazit jakéhokoliv jiného tvora, tak je schopen, aby se mu žilo lépe a lépe. Ale tím dochází ke strašné věci, že padají ty mechanismy evoluční stability, které dneska ještě pořád pozorujeme u některých primitivních národů, které zabezpečovaly dlouhodobou stabilitu toho kmene. Jakmile odstartován technologický pokrok, tak je to jako, tak je to vytváří nesmírně příhodnou živnou půdu pro to, co já nazývám endoparazity, pro ty, co mohou na tom systému parazitovat, aniž by byli z jiného druhu. Oni jsou ze samotného druhu Homo sapiens sapiens. A nám tady přebujeli endoparazité. A já si myslím, že každá civilizace, která dosáhne technického pokroku a vytvoří tedy tu živnou půdu pro ty endoparazity, který prorazí všechny existující mechanismy evoluční stability toho lidského kmene, té lidské pospolitosti. A to může být, ať to budou Marťani nebo kdokoliv, kterákoliv, tak se s tím potýká. A teď buď to projde tím osudovým úskalím, nebo neprojde. Čili to, co se dneska děje, není náhodou, je to patrně o nějaký obecnější zákon v celém vesmíru. A teď je otázka, jestli tím projdeme nebo neprojdeme. Že jo? To je strašně, strašně důležité a já jsem teda v tomto smyslu optimista. Pochopit to je velmi motivující a já jsem přesvědčený, že naše civilizace tím projde dokonce. Já si myslím, že to ještě jinak, že platí ještě nějaká everettovská struktura toho světa, to už bych příliš komplikoval, že zkrátka ta civilizace má velikou šanci prostě tady tímto obdobím projít. A teďka co k tomu potřebujeme? Čím se můžeme bránit proti těm europarazitům, kteří mají obrovskou moc, dneska koncentrují to, že vyrábějí peníze z ničeho. To je velký měšec nebo oslíček od třese v podobě toho Fedu. To je prošpiclování celého světa z vesmíru i zpravodajskými službami, kdy ty lokální zpravodajské služby, včetně naší, slouží jenom jako filiálky. Že jo? Potom. Uvědomme si, jaká obrovská moc, tedy mediální moc ještě. Jo? Když už se potom všechno cenzuruje, když se dneska cenzurují e-maily, nedochází některé, aby náhodou někdo se nedostal k nějaké informaci. O tom, jak je pronásledováno třeba svobodné rádio, tak nebudeme ani povídat. Že jo? A jiné případy. Jak je vymysleli grif, jak likvidovat i soukromé televize a podobně. Jenom aby, které mají mnohem menší dosah, ale i toho se bojí. Tak jedině, co se proti tomu dá postavit, je touha člověka po poznání a ochota spojit svůj život s poznáváním té reality, ať jaká je, mít tu duchovní převahu, mít tu schopnost poznávat ten svět, ale také dosáhnout toho, aby to poznání bylo sdíleno, aby se neuzavíral každý v té bublině těch narrativů a bral jako nepříjemné to, co je jiné, než jak to chápe, ale naopak by se lidé byli schopni obohacovat odlišnými názory a vydiskutovat si mezi sebou, co je pravda a co není. Jakmile toto se podaří odstartovat, a to nemusí těch lidí být zase hodně, kteří tohle dokážou, tak se začne, a nebude to jenom u nás, jo, to patrně vznikne ve více místech na světě, tak začne být generován proces obnovy racionality a s ní spojené morality, proces, který povede k tomu, že samotné poznávání světa a boj za záchranu toho světa se stane smyslem toho bytí a že se vytvoří následovníci těch, kteří půjdou jako průkopníci tady tohoto a vytvoří se obrovská protiváha neustále zdokonalující se racionality a s ní spojené morality proti tomu degenerujícímu zlu, proti těm vyprázdněncům, proti těm manipulovaným lidem, proti tomu jádru té moci, která je evidentně degeneruje. To já si myslím, že je reálné a že toto je potřeba odstartovat. Pane docente, myslíte si, že potom, co se stalo při tom zahajovacím ceremoniálu na olympijských hrách,
To není to sice ekonomické téma, ale je to taky součást té celé, řekněme, jejich agendy, kdy tam bylo prostě očividné, že kdo má tedy, nebo kdo je ten vyvyšovaný ve společnosti a kdo je ten ponížený, teď mám na mysli ty takzvané trans versus křesťané. Ono to pokračuje i dneska, protože samozřejmě spousta lidí to obhajovala tím, že ne, že tam nešlo o křesťanství a že tam šlo o nějaké řecké bohy a tak dále. Dnes je plný internet toho skandálu, kdy proti italské boxerce nastoupil v podstatě člověk, který se pouze prohlašuje za ženu, ale jinak je to chlap, jak hora, vypadá jako chlap, má prostě všecko, co chlap má mít. Ona skončila, ona z toho, že jo, z toho soupeření odstoupila a řekla, že prostě je to nespravedlivé. To jsou obrázky, protože olympijské hry samozřejmě sleduje celý svět. To jsou obrázky, které se dostanou k lidem na celém světě. Myslíte, že toto může právě odstartovat to, o čem vy jste teď tady hovořil? Taky. Já, pokud se týká toho zahajovacího, nebo začneme tím druhým, protože na to mám připravený takový krásný bonmot. Určitě. Já bych to neviděl zase tak černě, že se může i muž prohlásit za ženu a tím pádem vyhrát v ženské kategorii naprosto bez problému, protože zase přiznejme si to, muž uběhne 100 metrů rychleji než žena a platí to i pro další sporty. Že se tím vlastně ta olympijská myšlenka vrací ke svému původu, protože původně mohli startovat na olympijských hrách jedině muži. Ano. A logika toho, co se teďka děje, povede k tomu, že ten, kdo bude chtít vyhrát, tak se přihlásí do ženské kategorie jako muž tedy, ale řekne, že se cítí být ženou a zase se nám vrátí to, že budou na olympiádě jenom sami muži. Proč by tam lozili ženský, že jo? To je ten pokrok určitý. Tak to byl ten bonmot, jo? Ale vlastně se vracíme v duchu řecké tragédie k těm původním řeckým kořenům. Mimo jiné, oni taky byli asi ti Řekové předvídaví, oni běhali ty běhy hambatí, že jo. Jednak by to zvýšilo nepochybně atraktivnost těch her, ale zejména pro určitou část diváků, ale jednak by tím bylo hnedka vědět, o koho jde, že jo. Takže já říkám, pokračujme v tomto, ano, jakmile se někdo prohlásí ženou, nebo se bude prohlásit invalidou a bude mít všechny údy, nebo se prohlásí za blázna a bude normální, ale bude mít výhodu tím právě, že bude normální. Tak to je dobrý, to je výborný způsob, jak to vrátit tu olympiádu do těch jejich tradic. Ještě teda to, že tam musí běhat nahy, to ještě bych teda tam ještě dodal. Dobře. A teď ta druhá část, která se týká toho zahajovacího ceremoniálu. On byl poselství, on byl určitým symbolem sděleným světu. Když to srovnáme se zahajovacími ceremoniály všech olympiád do té doby. Jo? A to nebyla jenom ta scéna s těmi transverzity, jako u té večeře, nebo co to by mělo znamenat, jo. Ale useknutý hlavy a další obscénosti. Mně se nejvíc líbilo to, jak to charakterizoval Petr Hampl. On řekl, že tam ta vládnoucí elita, která si je vědoma svého úpadku a považuje ten úpadek za normální, aby vůbec v tom mohla žít. Oni se musí přesvědčit, že ten bordel, co tady nadělali, ten obrovský marazmus, že to je vlastně normální. Tak jim se to líbí, oni se těmihle symboly, které reprezentují, to nebylo určeno masám, to bylo určeno jim,
aby se mohli smát. My jsme si toho vlastního úpadku vědomi, ale to je normální, vy jste ještě blbí, vy si ještě děláte nějaké iluze o tom, že je možné žít, mít se rádi, plodit děti, vidět nějakou budoucnost, ne? To jsou všechno iluze, my tady vládneme, my jsme nositeli toho úpadku a my se vám smějeme, jo? A to je to nejhorší, to poselství to těch olympijských her. Ale já si myslím, že ta degenerace je nezastavitelná, tím větší bude poptávka po lidech, kteří budou přímým opakem, kteří právě budou chtít znát, poznávat, vědět budoucnost, jak za ní bojovat, jak se pro ní třeba i obětovat, jak svoje přesvědčení sdílet s druhými, nikoliv uzavírat se do narrativu, které jsou vzájemně nesoumoje měřitelné, ale chápat, že pravda je jedna a existuje v hlavách mnohých, jenom částečně viděná, ale čím více budou ti lidé mezi sebou vzájemně komunikovat, tím je bude ta skutečně existující pravda více sjednocovat a tím více se budou moci spojovat k pozitivním aktivitám. Takže tuto protiváhu lze dneska postavit a chce to opravdu opřít se o rozum. Bez toho to nepůjde. Ano. Já bych se ještě vrátil trošičku k tomu tématu, o kterém jsme mluvili na začátek, protože nás čeká, nebo můžeme říct i nás, v Americe za nedlouho, již 5. listopadu, prezidentské volby. To, jestli vyhraje Harrisová nebo Trump, je ve hvězdách, protože my víme, že ten politický establishment se neštítí dneska opravdu ničeho. Nicméně, když se vrátím trošičku do minulosti ještě k Angele Merkelové, tak tam se podařilo Merkelové vlastně zachránit, když to tak můžu říct, dodávky plynu, tedy částečně z Ruska. Ta dohoda tam byla, že něco půjde z USA, něco půjde tedy z Ruska. Poté, co Angela Merkelová vlastně ukončila svoji kariéru na postu kancléřky, tak že jo, měli jsme ty výbuchy Nord Streamu, konflikt na Ukrajině a tak dále a tak dále. Myslíte si, že v případě, že by vyhrál Donald Trump, já se na to ptám v podstatě téměř každého z našich hostů, že by tady byla nějaká reálná šance na zlepšení té situace nebo na změně té situace hospodářské, ve které jsme teď, anebo i ten Trump je pod takovým vlivem, že toto je prostě nemyslitelné? No tak, kdyby byl pod takovým vlivem, tak ho nebudou střílet, že jo? Ano. Tak by si ho otočili kolem prstů a neměli by důvod se ho pokusit zlikvidovat. Já se domnívám, že Trump je určitá šance pro změnu, protože jsou vlastně možné dva scénáře toho vývoje ve Spojených státech. Buď to ještě předtím, než ztratí svoji možnost nebo schopnost financovat svoji geopolitickou sílu zvyšováním dluhu a čekat na zázrak, že se nějak to nezroutí celé, na zázrak, na který třeba ještě z větší zoufalosti a naivitou čekají jejich spojenci, pokusí se vyřídit své hlavní konkurenty, Rusko, a když se jim to nedaří moc s Ruskem, na Čínu si raději moc teďka už nevyskakují, tak aspoň EU, kde jsou ty výsledky fantasticky, které mají. A tím na nějakou dobu prodloužit tu dobu, kdy se zužuje ten prostor, do kterého se může vsáknout tisknutí nekrytých peněz. Tak to je jedna z těch. To je ten současný figurky typu Bidena nebo Harrisové. A nebo druhá možnost je, že se pokusí mezinárodně vyjednat z pozice své dosavadní nadřazenosti, ale i hrozeb, které z efektu, abych to klidně nazval, chcípající kobyly plynou, přechod do podmínek relativně stabilní existence v podmínkách mocensky i finančně demonopolarizovaného světa. Jo? Čili ten svět, jak by normálně měl fungovat.
To si přeju i ti velcí pracháči, kteří mají ty peníze v těch dolarech. A to je otázka, kterou z těch dvou cest půjdeme. Čili ještě větší křeči a čekání na zázrak a dosazovat stále blbější mezi ty věrny, kterým slouží, protože normálnímu člověku dochází to, že to je bezvýchodný. A nebo se pokusit, dokud mám ještě poměrně velkou geopolitickou sílu a ještě mám jako své spoluhráče ty, kteří přece jenom ten dolar taky potřebují, aspoň částečně zachovat, tak vycouvat z té pozice toho, kdo bude za každou cenu všem všechno vnucovat. Čehož je politikou ten Trump? On chce uchovat sílu Spojených států, ale je si vědom, že musí také učinit určité oběti, určité kroky a jako správný bon vivant také chce, aby ten svět přežil. Prostě to není fanatik, který mu je jedno hlavně, aby si uchoval svoji představu o sobě, která je teda hodně v případě některých těch politiků ke zblití, a stávají se z nich fanatici naprosto neuvěřitelného typu. Tak to jsou ty dvě možnosti. Já považoval bych Donalda, to je hezký, dolara Donalda, Trumpa za spíše tu pozitivní figuru, už protože je normálnější, že jo, to je taky, jak drželi toho, to ani, to je tak na úrovni Černěnka, že jo, když si promítneme nějakou tu analogii do minula. A také je potřeba vidět, že celý svět dneska, ten náš, který mi považujeme za ten ideální, tak není založen na kapitalismu v tom smyslu, že je to konkurence mezi jednotlivými kapitály, konkurence, která je hnána jednak úsporou nákladu, ale hlavně dynamikou inovací. Ta šumpetrovská konkurence, že v té soutěži vyhrává ten, kdo přijde s něčím lepším a chytřejším a k tomu potřebuje chytré lidi, tak jako je potřeboval Baťa třeba. To už není ten kapitalismus tohoto typu. To je dneska konkurence, kdo urve větší kus státních zakázek, 5 až 10 násobně předražených, kdo komu co zakáže, kam vyvážet a přikáže, co musí kupovat. To je konkurence o tom, kdo získá jaké dotace, které jsou celkem jak to říct, jejich smyslem není, aby se vybudovalo něco, co je potřebné, ale aby se ukáznili ti, kteří by zlobili tím, že je nedostanou. Jak to dneska i zcela zjevně funguje. To už přece není kapitalismus. To je rvačka o to, kdo si co nakrade prostřednictvím daňového systému, když se ten daňový systém, který byl kdysi kultivovaný, tak se vrací do podoby výpalného, jako kdysi vznikal. Že jo? Takže my žijeme v tomhle světě a teď je zajímavé, že jedna z mála osobností globálních, které jsou schopny se s tím světem porvat na bázi schopnosti inovovat a soustředit kolem sebe inovátory, mám tím na mysli Muska, tak ten podporuje Trumpa a asi ví proč. To rozhodně to nebude člověk, jehož inteligenci bych podceňoval, který je schopen a byl schopen se postavit proti tomu degenerujícímu systému s určitou vizí. No. Což je fascinující a myslím si, že i lidé, kteří mají vysoko do žlabu, určitě v něm vidí vyšší autoritu než u tradičních nositelů, bývalých nositelů obhájců zájmu, těch, kteří na tom nebyli ekonomicky nejlépe. Proto se dneska sociální demokracie znemožňují po celém světě, nebo ty strany, které jsou jejich obdobou. Protože nenašli způsob, jak hájit zájmy těch opravdu chudých, postižených a jak je dostat z toho světa, kde vládne moc, která o sobě dala vědět a krásně se předvedla při tom, i symbolicky při tom zahajovacím ceremoniálu. Ano. Pane docente, než půjdeme na přestávku, tak mám ještě poslední dotaz. Samozřejmě každý člověk cítí, a je jedno, jestli je to u nás v České republice, v Německu nebo v jiný členský zemi Evropské unie, že ta ekonomika jde dolů a s ní klesá i samozřejmě životní úroveň.
já osobně nepochopím, proč vlastně spousta lidí žije v takovým a vlastně si tím i omlouvá, jo, nebo vymlouvá se na to, v takový tý myšlence, že ale my se máme pořád ještě moc dobře. Není přeci základem nebo takovým takovou základní vlastností člověka se posouvat více nahoru a tu svoji životní úroveň a ten život jako takový zlepšovat. Protože to je právě to, co ti lidé popírají a volí tedy, řekněme potom, takové ty sociální demokraty a podobně v tom smyslu, jak jste o tom hovořil vy. Já toto jsem do dneška prostě nepochopil a nejsem schopen to pochopit. Já bych tam rozlišil dvě věci. Jednak je ta, že někteří si nechtějí přiznat, že se zmýlili, že dali důvěru těm, kteří tu důvěru si nezasluhují a že neprokoukli včas. Nechcou si přiznat, že už druzí to prokoukli a oni ještě ne. Jo? Mm-hmm. To je jeden takový psychologický efekt, že se namlouvají, že ještě pořád nejsou na to tak špatně a čekají na zázrak. Mm-hmm. A pak je tady ještě jiná věc, která považuji za mnohem nebezpečnější. Mnohem nebezpečnější. Totiž to, že někteří se domnívají, že teď se nedá nic dělat, teď se dá jenom ten systém pomlouvat, ale není žádná reálná cesta, jak se z toho dostat. A říkají, až teprve většina lidí padne na hubu, tak teprve nastane čas pro ty pozitivní změny, aniž by sami měli určitou představu, co budou dělat. Oni by nebyli schopni cokoliv řídit už dneska a navíc v době chaosu. Jo? Čili tam už jenom snad si chcou vyřizovat účty a podobně, což by určitě vedlo ještě k většímu chaosu a právě na tom i by bylo možné předčasně vyštvat lidi do nějaké zoufalé akce, aby ta moc mohla v tom svém vládnutí pokračovat. To je riziko, které nám hrozí víc než to, že tu moc neodstraníme včas. A takový to spoléhání na to, že až lidi padnou na hubu, tak teprve pak se bude dát něco dělat. To je mnohem a mnohem nebezpečnější než to, že zatím ještě máme z čeho žít. Aha. Ale jako alternativa obojího je obrat k tomu, že čím hrozí větší rizika a začínáme si to uvědomat, tím víc musíme klást nároky na sebe ve smyslu toho, abychom pochopili, jak je možné, že k tomu došlo. Proč k tomu došlo? O co vlastně dneska jde? Jaká je perspektiva? Co pro ní udělat? S kým se spojit? Já například říkám a narážím to v těch různých diskuzích na takovou část těch zabejčenců, já říkám, to je přece úplně jednoduchý, o co dneska jde z určitého hlediska. Buď to my roztrhneme je, teda jako získáme na svou stranu část těch současných elit, tak my, a nebo oni roztrhnou nás, využijí snadno manipulovat lidi provokací a ještě přitáhnou. Jo? To je přece úplně logika toho vývoje jasná. Jo? Tam jde o to, kdo získá na svou stranu spojence. Jestli ti, kteří zavinili tento stav a budou se snažit získat lidi snadno manipulovatelné k nepředloženým akcím, anebo my s jasnou vizí toho, že jsme schopni a jsme nositeli toho poznání, o co jde a co dělat, tak získáme, urveme z té vládnoucí garnitury na naši stranu ty, kteří budou schopni se přidat k reformám pozitivním. To je jasná logika dneška. Někteří to nechtějí vědět. Pane docente, já vám moc krát děkuju za odpovědi na moje dotazy v této první části vysílání. My teďkon si dáme 15-minutovou hudební přestávku. Já vás poprosím, neodpojujte se od Skypeu. A za 15 minut se budu těšit nejenom na vás, ale i na dotazy posluchačů, které nám mohou dále posluchači tedy posílat na telefonní číslo studia Berlín 734 807 379. No a samozřejmě se budeme těšit i na telefonické dotazy. Takže pane docente, za 15 minut se budu s vámi i s posluchači těšit na slyšenou.
A já se těším na dotazy. Ať jsou hodně na tělo a hodně tvrdý. Určitě. Vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila a já ve vysílání opět vítám pana docenta Valenčíka. Pan docente, dobrý večer. Dobrý večer, vždy ve střehu. Děkujeme. Já jenom připomenu ještě jednou telefonní číslo do studia. Do studia Berlín 734 807 379. Teď je prostor zejména pro vás, pro naše posluchače, takže můžete dále posílat SMSky a můžete na studiový telefon i volat. Já si ale před tím, než se dostaneme k dotazům posluchačů, pane docente, neodpustím jednu otázku na velmi aktuální téma. Je samozřejmě všeobecně známo, že Česká republika poslala nebo poskytla Ukrajině obrovské množství peněz v rámci takzvané pomoci, ať už to byly finance jako takové, nebo formou zbraní, munice a tak dále a tak dále. A dnes Ukrajina pozastavila splátky zahraničního dluhu, a to až do 1. října. Tento krok samozřejmě není úplným překvapením, protože Zelenský se minulý měsíc dohodl s věřitelskými státy na takzvané restrukturalizaci zahraničního dluhu. A ani tento princip nebo tento postup není nový, protože je znám z odpovídajících jednání se zeměmi třetího světa, kdy nejprve dojde k restrukturalizaci, poté k pozastavení splátek, no a nakonec ke zrušení dluhu. Je možné, že Zelenským s tímto postupem nebo s tímto cílem toho zrušení toho dluhu počítá, to nevím, to se neodvažuji hodnotit, ale já si nemohu nevzpomenout na slova Petra Fialy, když obhajoval v médiích vlastně tuto finanční pomoc, kdy on sám říkal nebo tvrdil, že je to výhodná investice pro Českou republiku, která se nám nakonec několikanásobně vrátí. Jaký je podle vašeho názoru osud těch peněz, které Česká republika do této takzvané pomoci nalila? No tak ta poslední otázka, to je spíše řečnická otázka, že jo, to jsme, o ty peníze byli okradeni. Aha. A tady to okrádání obyvatelstva probíhá několika cestami, ale proč se vyjadřovat tak složitě? Ukrajina je prostě v defaultu, jo, to je typický default, a není schopna splácet své dluhy a bylo jasné, že k tomu dojde. Aspoň tohle říkají ratingové agentury. To nemusíme jako chodit dělat nějaké spekulace, ratingové agentury si uvědomí, že Ukrajina je dneska v defaultu. Tam jde spíš o to, co s tím, a to si myslím ani, že to není nejdůležitější otázka. Takhle bych řekl. To jádro té současné globální moci to dostalo svět do takové situace, že ti, kteří jsou přímo jeho nositeli, tak jsou opravdu tou chcípající kopilou, která bude kopat kolem sebe. A teď jde o to, jak na to zareagují i ti, kteří tvoří jejich okolí. Kolik je tam rozumných lidí. A protože ta opozice, která měla tomu zabránit, nedokázala zatím představit dostatečně přijatelnou perspektivu pro všechny, ano. Tak té chcípající kobyle se nabízí ten prostor pro kopání. Jo? A to je jeden z příkladů. Prostě teďka by normálně byl vyhlášen default, musel by se restrukturalizovat dluh pochopitelně, zastavit veškeré další úvěrování, odstranit příčiny tady tohoto dluhu a podobně. To bude snaha nedělat. A samozřejmě ale, že to ještě víc a rychleji bude zatěžovat celý ten systém, který se bude přenášet na nás.
Spojené státy to nebudou přenášet na sebe. To odnese zejména Evropská unie. Jo? Protože Spojené státy tím, nebo ti, kteří dneska ovládají ty Spojené státy, já vždycky říkám, že to je stále ještě velmoc s vetřelcem globální moci v těle. Jo? To je to. Tak to budou přenášet co nejdále a proto probíhá ten proces jelcinizace Evropy. Naprostého zpitomnění Evropy, nebo když to tak chceme říct, pardon, zase Evropy, Evropské unie. Jinak já si myslím, že v tomto procesu bude mimořádně významnou roli hrát právě náš středounijní prostor. Jako ty země, které mají zkušenost s touto situací, protože oni si nevytvářeli kolonii, ale naopak Evropu vždycky hájili. Dneska jedním z těch nejdůležitějších úkolů je emancipace středounijního prostoru. Ale já bych dal prostor radši těm otázkám jako těch posluchačů, oni jsou celý nadržení. Dobře. Tak, máme tady první dotaz. Kterého českého a zahraničního politika si vážíte? Posluchačka z Moravy. To je hezká otázka. Ano. Já budu provokovat. Já si vážím spousty politiků, ale třeba dneska bych připomněl aktuálnost politika, který je přece jenom určitým způsobem spojený s naší zemí. On u nás neměl úplně dobrý zvuk, ale přece jenom v jedné věci vstoupil do děj nesmírně pozitivně a to mám na mysli knížete Metternicha, který byl v době, ještě jako mladý kluk a hezký, v době vídeňských jednání ministrem zahraničí zastupoval Rakousko tehdy, to bylo ještě před vyrovnáním. A tehdy on přišel s koncepcí toho, že velmoci se mají mezi sebou, nebo mocnosti se mají mezi sebou vzájemně vyvažovat svůj vliv a že jedině pak může být svět stabilní, protože jakmile by si někdo uzurpoval jako co se toho moc, jak se o to snažil Napoleon, tak to nemůže dopadnout dobře. A vytvořil koncept podle mě toho, co by se dalo nazvat moderní politikou, který třeba aplikoval Kissinger. A málo kdo ví, mě to říkal Oskar Krejčí, abych to sám nevěděl, že disertační práce Kissingera byla právě na téma Metternich. Který potom je vlastně s osudem naší země spojen dvojnásobně, jednak, že jeho ženou, kterou nejvíce miloval, ale nerozvedl se kvůli ní, on taky by asi nedostal dispens, že jo, od papeže, tak byla kněžna Zahaňská, kterou fakt miloval moc a ona jeho taky, a který, když potom musel po roce 1848 utéct z Vídně, vlastně měl jenom kočár a co do něho stačil naložit, tak tam naložil, moc toho nebylo, tak se ujali potom jeptišky v Plasech a potom mu umožnili, aby žil v Kunžvartu, kde se stál i radním, teda radním tím starostou a lovčím hlavním a jmenuje se tam po něm i část kolem toho Velké Hleďsedě. Přímo po jeho jméně. A on tam prožil nejšťastnější část svého života potom. Tak dneska bych vrátil do hry zejména jeho jako politika. Říká se, že Čína právě dělá politiku moderní tohoto typu a zapomíná se, že Čína vždycky okopírovala to, co ve světě viděla nejlepší a tady toto okopírovala od Kissingera, který to okopíroval od Metternicha. Dneska je potřeba vrátit tu politiku do toho, co se osvědčilo, kdykoliv se to aplikovalo. Tak to je politik, kterého já bych dneska připomněl nejradši. Není to politik, kterého si nejvíce vážím. Kdybych měl říct, kterého politika si nejvíce vážím, to by se musel ten výběr zúžit, našeho, zahraničního, nebo si můžu vybrat teďka v dějinách a podobně. Já si já myslím, že ta odpověď stačí tak, jak jsi mi řekl. Dobře. Tak máme tady další dotaz. Hezký večer, pánové. Jistě si pamatujete na projev pana Jakeše na Červeném Hrádku. Tehdy tam řekl, půjčky vám dáme, úroky odpouštíme, ale budete dělat to, co my chcem. Otázka pro vás oba.
Myslíte si, že vlastně chce zavázat takzvaný hodnotový západ Ukrajinu k tomu, aby skákala jak USA a EU pískají? Zadlužený stát přece musí poslouchat. A nebo vyvolají válku, která dluhy, jak známo, maže. Co si o mém pohledu myslíte? Děkuji za odpověď, pravidelný posluchač Sehnal. No, tak to tvrdý jádro současné globální moci evidentně by chtělo vyvolat globální válku. Oni už jsou taky přestárlí, že jo? Takže třeba rádi by šli, aby šel celý svět sebou. Že jo? To nebezpečí tady je velký. Ono těžko se dá udělat to tak, že uděláme takovou válku, která smaže dluhy, ale při které nepochcípáme všichni, že jo, to se dneska těžko by se dalo kde zastavit, dneska ta možnost odpovědi je vždycky taková, že postupně by to vedlo patrně k zániku celého lidstva, nepomohlo by nikomu, ani kdyby byl v bunkrech 50 metrů pod zemi z určitých důvodů. Ano. Takže to je velký nebezpečí a tomu je potřeba zabránit v prvé řadě. A ta Ukrajina je dneska plně ovládána i bez těch dluhů. Tam je jiná věc, že ta Ukrajina byla vlastně zprivatizovaná. To je ten paradox. Jo? Na jedné straně, a teď neříkám, že všichni Ukrajinci, já jsem tam 5 let studoval na Ukrajině, já tam jsem měl i lidi, který jsem měl velmi rád, jak spolužáky, tak i dívky, které mě byly třeba velmi blízky, a Ukrajinky. Jedna z mých nejlepších kantorek byla také Ukrajinka. Takže to já si nemyslím, že to platí pro všechny Ukrajince, ale část Ukrajiny je, všimněte si, u nás, když někdo vyjádří vztah k naší zemi, tak je to pomalu nacista, ale přitom, když země, která se nechala rozkrás naprosto neuvěřitelným způsobem, tak je na to hrdá, na co mají být hrdí, když se nechali takhle rozkrást. Já se nechci dotknout Ukrajinců, ale přece musím být trochu soudný. Musím vědět, že vlastně Ukrajincům už v té zemi nepatří téměř nic. Jo? A na co teda mohou být hrdí? Na to, že vzdorují Putinovi, když byli využity jenom jako nástroj jako plazdarm útoku na Rusko? Když to přece bylo jasné, že Ukrajina je vyzbrojována ne proto, aby se bránila Rusku, ale proto, aby se stala nástrojem Drang nach Osten. Já tady toto dost nechápu. Takže Zelenský vůbec nerozhoduje podle své hlavy. To je právě ten případ toho, kdo se morálně i intelektuálně vyprázdnil a nechá se řídit pokyny jiných. Ano. Dobře, jdeme na další zprávu. Dobrý večer, pane docente, dobrý večer, pane Chytro. Chtěla bych se zeptat, jestli a Trump dostojí svému slibu, že po svém zvolení do 24 hodin ukončí válku na Ukrajině. Děkuji, posluchačka Marie. No to se musíte zeptat Trumpa. Já si myslím, že on určitě má některé kroky připravené, protože to, co dělá, není jenom z jeho hlavy. To je vše. Dobře. Hezký den přeje Milena z Ostravy. Přeji uzdravení panu Kapalovi. Dotaz. Jak si pan docent myslí, že Ukrajina poškodí stopkou dodávek ropy do Maďarska, na Slovensko a potažmo do ČR? Dnes vyšel na Seznamu článek, že ruskou ropu nikdo nepotřebuje. Děkuji vám za odpověď. No tak to je jako vychází o různé články, tak většina ty rupy, kterou máme, tak ji kupujeme. To je ruská ropa, jenom ji kupujeme někdy přes prostředníky. Proč tady k tomuto zoufalému kroku došlo? Já jsem se nad tím nezamýšlel nějak úplně do hloubky.
tak řeknu spíš takovou pocitovou reflexi. Zelenský za každou cenu chce vtáhnout Evropu do války a využívá cokoliv, jakýkoliv pnutí v Evropě k tomu, aby eskaloval tu situaci. A tím, že Orbán projevil určitý pevný stanovisko, tím, že určitou podporu má, to samozřejmě každý vidí i v současném vedení Slovenska, no tak se snažil ukázat, zase rozehrát další kartu eskalace té situace s tím, že doufá, že tím nahraje těm kruhům, který eskalují tu situaci a je to v jejich zájmu. Jo, to je, prostě podívejme se, kdo eskaluje to. Zatímco Slovensko dodalo Ukrajině MiG-29, mimo jiné velmi, velmi kvalitní a poskytuje jí pomoc, tak prostě Ukrajina se odmění tímhle způsobem. Já si myslím, že na to dojede, že prostě ta nestoudnost už je obrovská a že ta ztráta důvěry Evropy v Ukrajinu bohužel bude taková, jakou bych si ani nepředstavoval, protože jak říkám, jsem v té zemi žil 5 let a jsou s ní trošku srostlý, teda dost. Já to jenom trošku doplním. Já jsem teda na Ukrajině byl v roce 2019, když jsme se tam měli podívat na 4 dny do Černobylu, ale my jsme nebyli jenom v Černobylu, my jsme byli i v Kyjevě. A tam bylo zajímavé od těch lidí slyšet, že aspoň s těmi, co jsme mluvili, že oni nechtějí ani k Rusům, ani pod Evropskou unii. Oni, co hlavně a zejména chtějí, tak je ukončení korupce na Ukrajině. Co vy na to, pane docente? No a korupčníkům se podařilo překryt tady tohle vyvoláním tohoto konfliktu. To odhodlání lidí bojovat proti korupci tam bylo obrovský, protože normální Ukrajinci samozřejmě potřebují určitou důstojnost a věděli, co se tam děje za nechutnosti, až to už nebyla korupce, ale nechutnosti. A jeden ze způsobů, jak překryt problém korupce, je prostě vtáhnout do Ukrajinu do této geopolitické hry. Dobře, máme tady spoustu těch SMSek, telefon nám zatím nezvoní, takže já vezmu hned další z nich. Krásný dobrý večer s díkem za vysílání. Pane docente, je možné, že by se Česká republika dostala do dluhové pasti? Děkuji, Josef Svoboda, Krušné hory. Zatím na tom jsme tak, že máme ke dluhové pasti opravdu ještě dost daleko, ale pakliže by pokračovala tato vláda nebo jí obdobná, tak ona je najatá k tomu, aby destruovala naši zemi. To se dá dokázat třeba na politice v oblasti penzijního systému, to je oblast, které se dost věnují. Pokud se týká penzijního systému, tam bylo možné udělat reformu, která by byla založena na motivovaném individuálním dobrovolném prodloužení odchodu do důchodu. Ten současný systém je výrazně demotivující. Kdyby se vyrovnali ty parametry, kdo na koho pracuje, ty jsou dlouhodobě udržitelné. A je potřeba si uvědomit, že každý člověk, který pracuje po té administrativně stanovené hranici odchodu do důchodu, tak on veškeré daně z příjmu a podstatnou část z daní z DPH, které si pořizuje za ten zvýšený příjem, oddává do státního rozpočtu. To jsou obrovské příjmy a vytvořit motivační systém, který máme velmi propracovaný u nás na naší univerzitě, nabízeli jsme ho, tak místo toho udělala co vláda? Umožnila předčasné důchody, podryla důvěru v penzijní systém, vůbec neřešila otázku toho velmi nespravedlivého motivování lidí k tomu, aby byli produktivně činní i v důchodovém věku. No to je záměrná destrukce. Buď to dělá ta vláda z hlouposti, anebo záměrně destruuje důvěru v penzijní systém, aby se ten penzijní systém rozpadl. To je
první krok a budou následovat samozřejmě kroky, které vedou i k rozpadu. Proto ten Kalousek, který přece no má nějaký aspoň trochu národohospodářský cítění, když jinak bych se s ním asi nezhodl, tak prostě šílí z toho, co dělá Stanjura a dneska už mu otevřeně nadává, jaký dělá, jak lže a dělá hlouposti. On, je to nezoufalý z toho, jak ta vláda se blíží k destrukci toho poměrně našeho stabilního a donedávna nezadluženého systému. Ale první, co je, že tady se podařilo Jurečkovi rozvrátit penzijní systém. To je velký zločin a jakákoliv vláda, která bude se snažit o nápravu, tak první, co bude muset udělat, obnovit důvěru v penzijní systém, aby bylo výhodné, aby to bylo nejvýhodnější zabezpečení na stáří i pro vyšší střední vrstvy, aby co tam dají, se jim vrátilo podle pojistné matematiky, aby ten penzijní systém byl stimulující, aby bylo zákonem chráněno jako nescizitelné to, že co tam člověk dá, tak musí dostat zpátky po určitých odpočtech, které musí být stanoveny zákonem. A ne, že si vláda sebere důchodcům, co chce podle svého. Jo? Tím bude muset začínat jakákoliv politika, která bude se snažit o nápravu toho, co se tady děje. Jinak k tomuto jsem toho hodně napsal na svém blogu, my s několika, no už dneska s dost kamarády, se snažíme dělat to, co nazýváme pěstování perspektivní, realistické a přitažlivé vize, perspektivní v tom smyslu, že vidí až za horizont řešení problému, realistické v tom smyslu, že se opírá o dostatečné síly a přitažlivé, protože by si každý měl svoji, to se také snažíme. Každý den dáváme nějaký článek právě problematice penzijního systému, je tam věnovaná dost velká pozornost a každý se s tím může seznámit, když si prostě najde moje jméno a můj blog, tak tam i z obrázky přírody, kam rád chodím, tak si může otevřít ten článek a přečíst si, může tam v komentáři napsat, mě to hnedka vyskočí na počítači, můžu mu odpovědět, můžeme se tam spojit, můžu třeba zaslat i komentovaný přehled všech těch článků. Takže kdo se chce zapojit do pěstování vize, která nás vyvede z těchto problémů, tak může. Jo, každého vítáme. Pane docente, mohl byste posluchačům říct, kde najdou ty vaše blogy? No to je úplně nejjednodušší, je dát si, radím, Valenčík do Google a tam je odkaz na ten můj blog. Jo, to je na takovém, mě odmítli zaregistrovat na iDnes, na Seznamu právě a všude, tak mě nakonec někdo poradil, ať se zaregistruji na tom blogu Píše. On to je tak jako Píse, jo, takže jako přesná adresa je dohromady radimvalencik.píse jako píše .cz. Ale proč si to pamatovat takhle složitě, když se dá moje jméno a ono ho to na ten blok přeorientuje. Super, děkuju moc krát. Jdeme na další dotaz. Hezký den, prosím pěkně, jaký je váš názor, pánové, na Green Deal v České republice? Například víčka přivařená k lahvím s ohledem na nutnost separace a odtrhávání a jiné technologie spíše přidává jí i na práci a plastu je i tak stále vyráběno víc. Položí nás Green Deal na kolena M. Cerveňáková. No tak to teda je otázka přímo udělaná pro mě, protože to je, já na to říkám, že jako to současné vedení Evropské unie už nás nasírá nejenom ve velkým, ale i v maličkostech. Ano. Kdyby jsme měli tady kameru, tak vám ukážu prst, kde mám dvě jizvy. Protože to si každý může ověřit. To víčko nezašroubujete zpětně. Jo? Napijete se mlíka trochu a chcete zašroubovat to víčko zpátky. Ono to nejde. Tak to musíte otrhnout. A jak to otrhnete, tak ono to nejde tak jednoduše. Tak já jsem si dvakrát prořízl kůži takhle, jo? Takovou pitomost, kdo vymyslel. Přitom je to úplně na nic, jo? To je, a to každý ví přece, že ať už se jedná o minerálku, o džusy, o mlíko, tak nedá se to zpátky zašroubovat. Jenom utrpení to přináší. A to je to maličky, jo? To já jenom říkám, nasírají ve velkým, ale oni ještě budou nasírat s malým. A teď, pokud se týká toho nasírání ve velkým, já
Zcela zodpovědně říkám, že Green Deal je založený na zneužití myšlenky, že se musíme chovat šetrně k přírodě a je podpořen kaskádou lží. To je kaskáda lží neuvěřitelných a brutálně prosazovaných třeba cenzurou, která je v akademickém světě. Že když tam, když se nepřihlásíte k těm pitomostem, který se hlásají, tak nemůžete v určitém oboru publikovat třeba články. Řešení problematiky životního prostředí je v přechodu k novému typu růstu, který bude založen na rozvoji a uplatňování schopností člověka, kde bude růst úloha všech těch odvětví, které přispívají k nabývání a uchování schopností člověka, což je totéž co navyšování inovačního potenciálu společnosti a vytváření podmínek pro to, aby ta společnost se znovu reintegrovala. A inovační potenciál společnosti rozhoduje o tom, jak rychle se budeme pohybovat ke stavu, když téměř cokoliv budeme schopni vyrobit z téměř ničeho. Ty inovace tohleto umožňují. Ano. A ještě jedna věc. Teď přece nejrychlejší cesta k tomu, jak odlehčit tu zátěž přírody, kterou ten člověk jí dává, tak by bylo začít vyrábět sériově malé modulární reaktory, které jsou naprosto bezpečné, které jsou pro 20 000 spotřebitelů jak elektřiny, tak tepla, případně i vodíku, který se dá využívat mnohem efektivněji než v elektromobilech v dopravních prostředcích, které snižují ty jednotkové náklady na nesmírně nízké v případě sériové výroby těch malých modulárních reaktorů, kde máme palivo na 10 000 let, protože je možné recyklovat všechno to, co se doposud spálilo a bude to možné recyklovat několikanásobně a mezi tím jako bez problému se vyvinou technologie, které budou schopny spalovat thorium, což 10 000 let je dostatečná perspektiva, víc než dostatečná. Otázka je, proč třeba nevyužíváme úplně jednoduchou věc, jako jsou pískové tepelné akumulátory, které by byly schopny zabezpečit, aby foliovníky u nás se dozrávaly rajčata už třeba v únoru za velmi ekonomicky rentabilních podmínek a nemuseli jsme pouštět uhlíkatou stopu tím, že kamiony brázdí celou Evropu. Jenom proto, aby byli všichni závislí na všem. Naopak perspektivou je lokalizace výrob, ať už s využitím právě těch modulárních reaktorů, nanotechnologií, 3D tiskáren a podobně, kdy v těch komunitách právě na úrovni, dejme tomu dnešních okresů, je možné si 90% toho, co lidé spotřebovali, vyrábět přímo na místě. To je to základní ochrana toho životního prostředí. Ale samozřejmě to se nehodí těm, kteří chcou, aby všichni dostávali, nemohli si sami vyrobit nic a všechno od někud dostávali, aby museli poslouchat. O to jde. A ten Green Deal byl bohužel zneužit k tomuto. On je zneužit v několika směrech. Aby se nasměroval ten vývoj úplně nesprávným směrem, aby byli všichni podvázáni a ještě penalizováni podle toho, jak se někde rozhodne nahoře nějakými povolenkami a podobně. Naprosto absurdním způsobem. Mm-hmm. Tak ty povolenky, to je podvod sám o sobě, to je prostě prostředek, jak vytahat z lidí, jak je ožebračit. O tom já jsem bytostně přesvědčený. Takže já s váma v tomhle tom samozřejmě naprosto souhlasím. Pojďme na další zprávu. Hezký večer. Možná, že se vás na to ptal někdo. Pane docente, chtěl bych se zeptat, zda uvažujete o kandidatuře například do Evropského parlamentu, nebo vám to nějaká strana nabídla. Více lidí jako vy potřebujeme. M. Svitavy. Děkuji za otázku a dám velmi konkrétní odpověď. Jsme právě v okruhu pěstitelů přemýšleli, jak co nejrychleji dostat ty myšlenky, které máme do praxe. A i to je běh na dlouhou trať, to bude trvat nejméně 20 let. A já tvrdím, že my dneska potřebujeme takových 12, protože 12 bylo apoštol, 12 je členů poroty, 12 je takový hezký číslo, lidí ve věku, kteří mají perspektivu růstu ještě 20 let před sebou. To je
praktických důvodů, protože se s váma někdo spojí, když odhaduje, že máte před sebou tuto perspektivu. My potřebujeme 12 lidí, kteří se ujmou toho úkolu, že budou rozmnožovat, vzájemně sdílet a šířit poznání. A každý z nich si za sebou vytvoří další 12 náhradních, protože každý bude vystavený riziku a pak se všechno pohne. Podle mě to je naprosto realistický projekt, ten najdou také zájemci na mých stránkách a rád odpovím i osobně v komunikaci, to není problém získat kontakt na mě. Jinak kdo chce, tak si může poznamenat i můj mail, to je valencik@seznam.cz, čili to nejjednodušší, jak se můžeme propojit. A jakmile by se tohle rozjelo, tak to nikdo nezastaví. A teď jde o to, jak to odstartovat. A pokud se týká náš starších, já už jsou za horizontem těchto podmínek, tak my musíme vytvořit zázemí pro těch 12, kteří do toho půjdou a dalších 12 za každým z nich a tak dále. Já tam v tom vidím tu svoji roli. A vysedávat někde v parlamentu by mě nebavilo. Navíc ještě někde v Bruselu, což je celkem nudný město. To Štrasburg je o něco hezčí a poslanci mají naštěstí, europoslanci tam také nějakou dobu jsou. Ale mě by to opravdu nebavilo. A myslím si, že tam sehrají pozitivnější roli spousta lidí, kteří to taky umí. Je potřeba si dělit práci. Já se považuji pořád ještě za dost tvůrčího a myslím si, že ještě pořád nějakou dobu budu schopen vymýšlet nějaké nové věci a dávat je dohromady chytrý lidi tady u nás v Česku. I mimo parlament, nebo zejména mimo parlament a ta trochu na akademické půdě, protože to, jak se nám podaří uchovat zdravou tu akademickou půdu, zase bych tam nelámal hůl nad všemi. Jsou tam i vynikající lidé a v té vědě se víc než novinařině pozná, kdo něco umí a kdo co neumí. Ano. Tak to já vidím jako takový svůj cíl a pro mě ta akademická půda je půdou posvátnou. Dobře, máme telefon, já ho zkusím tady přijmout. Dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer, Zdendo, Pepa ze severu. Zdravíme. Zdravím pana docenta Valenčíka, děkuji za zase skvělý pořád. A mám otázku na pana docenta. Já si myslím, pane docente, že první, když se změní vláda, je se zaměřit na školství a z těch lidí vychovávat slušné lidi bez nějakých těchto deviací, co jsme viděli na olympiádě. A hlavně, aby byli vlastenci a znali svoji historii. A za druhé zemědělství. Jo, to je moje jakoby můj sen při obnově. A děkuji za pořád. Tobě, Zdenku, děkuji za vynikající suplování Vladimíra a držíme všichni pěstičky Vladimírovi, ať to všechno dobře dopadne a vrátí se k nám zpátky. Dobrou noc. Děkuji moc krát. Díky moc krát a naslyšenou. Tak, pane docente, slyšel jste dotaz? Já jsem, ano, slyšel jsem, držím pěstičky a jsem rád za tuto výzvu a my se známe s tazatelem, on už několikrát do toho jednání vstoupil a myslím, že řekl tam, on to řekl tak hezky, že k tomu není jinak co potřeba dodat, ale hlavně držíme ty pěstičky. Dobře, a teď k těm dotazům tedy. První dotaz byl, pokud by se změnila vláda, tak zdali by bylo nutné a jestli je možné změnit teda pravidla ve školství a já to řeknu trošku v obšírněji, zbavit ho ideologií. To byl první dotaz a druhý dotaz byl na zemědělství, jestli je možné tedy zachránit ještě naše tuzemské zemědělství. Tak zachránit je vždycky možný všechno, že jo? Pokud se týká školství, určitě, já se domnívám, že ty reformy se budou nejsnáze dát odstartovat přes nápravu těch lumpáren, které se staly v penzijním systému. Jakmile se stane ten penzijní systém motivující, tak mimo jiné, také velmi podstatně ovlivní kvalitu vysokoškolského vzdělání, tak aby každý získává poznatky, které mu skutečně umožní prodloužit i dobu
takové uplatnění, které bude obohacovat. Ano. Pokud se týká vzdělání, já tady mám dost radikální názor, který rád podrobím v nějaké diskuzi jako kritickému pohledu, ale já se domnívám, že vrcholovým stupněm vzdělání je univerzitní vzdělání, ale to nemůže existovat v podmínkách, kdy tak, jako byla řemesla svázána cechovní výrobou na počátku průmyslové revoluce, že z nich by bez probourání těch cechovních pravidel nevznikl průmysl, tak zrovna tak ty univerzity se budou muset zbavit těch cechovních řetězů a stát se z nich vzdělávací systémy, které budou produkovat absolventskou síť propojenou s mezigeneračními tvůrčími týmy jako nositel inovačního potenciálu země. A mám velmi konkrétní představu o tom, jak to udělat, ale hlavně ono konec konců peníze zase hrají určitou roli i jako kritérium efektivnosti. Já se domnívám, že vysoké školství by nemělo být financováno podle toho, jak kdo je reprezentantů těch škol poklonit se hluboko před sponzory a před ministerskými úředníky a za tu cenu třeba i vyhazovat lidi ze školy, jak se zhora ukáže, ale že by vysoké školy měly být financovány podle toho, jak se uplatňují jejich absolventi, měly by být financovány z jejich success fees, z jejich úspěchu, že tam ty obory a ty školy, které jsou schopny zabezpečit lepší uplatnění pro své absolventy, tak ty by měly mít navrch. Samozřejmě, že se nesmí brát příjmy z neziskovek. Neziskovky vznikly mimo jiné i proto, aby některé zdegenerované fakulty mohly uplatnit vůbec svoji produkci na trhu. Ano, v tom s váma souhlasím a jednoznačně prohlašuji, že se jedná zejména o takové ty fakulty s genderovými studii a podobně. Naprosto nesmyslnými, nebezpečnými a zbytečnými. Takže a škodlivými. A škodlivými. To v každém případě. Pane docente, jdu na další zprávu. Hezký večer a zdravím. Pravidelně jezdím do Příčov. Jezdíte tam také nebo se chystáte, pane docente? Petr K., Praha Východ. Děkuji, ať se vám daří. Já tady velmi konkrétně odpovím. Jednak jsem nedostal nikdy pozvánku, ale to by mě tak nevadilo. Já bych se tam jel stejně podívat. Určitě bych to spojil s návštěvou Šumavy. Určitě bych se podíval na Čerchov a na zpáteční cestě se tam zastavil. Ale já zrovna v tuto dobu pravidelně jezdím na nesmírně zajímavé konference do Bulharska, kde se sejde z jednotlivých zemí v Evropě a nejenom z Evropy, tam se i z Asie jezdí, i ze Spojených států a ta konference je velmi zajímavá, já už tam jedu po jistý ročník a to je ten důvod, že v těch Příčovech nejsou. Jinak je to výborná akce, všemu doporučuji, i to spojení se Šumavou doporučuji. Dobře. Máme tady další SMSku. Teď mi to tady, se omlouvám, vylítlo, tak já si hned tady dohledám. Tak, dobrý den, myslím na pana Kapala a přeji mu brzké uzdravení. Posluchačka Svobodného rádia Jana. Těhle z těch SMSek s přáními brzkého uzdravení Vladimíru Kapalovi chodí hodně. Já je tady samozřejmě nebudu všechny číst. Já chci jenom poděkovat všem posluchačům za to, že tedy drží palce, přejí brzké uzdravení Vladimírovi. Jak jsem říkal již několikrát, my pevně doufáme, že se Vladimír uzdraví a že bude opět vysílat se svým studiem Beta s jeho hosty, jako například dnes vysílám já s panem docentem Valenčíkem. Takže to jenom k tomuhle tomu.
Pane docente, já bych se ještě chtěl vrátit, protože vy k tomu univerzitnímu prostředí máte velice blízko. Jsou názory, že vlastně nejenom ten Západ, ale Česká republika ztratila minimálně dvě generace. Že ty dvě generace poslední jsou v podstatě lidé, kteří jsou nejenom politicky a ideologicky indoktrinovaní, ale docela poměrná část z nich je až fanatická. Já toto mohu potvrdit, protože my jsme to sami zažili na jednom semináři na Olomoucké fakultě, kde to chování vysokoškolských nebo univerzitních studentů bylo tak příšerné, že já jsem byl úplně v šoku, že toto mohou univerzity vůbec produkovat. Já se vás chci zeptat, jak lze změnit ten stávající stav, pokud tady máme v podstatě ty nové generace, které jsou takhle zblbnuté. No, není pravda, že by celá generace byla zblbnutá. My třeba máme studenty, kterých si velmi vážím a jsou hodně dobří a jsou schopní převzít tu správu té země v neúplně lehké době. Takže někdy to chce také víc tu generaci vnímat. Myslím si, že naše generace, když mluvím teďka o těch starších, kteří už jsou v tom oficiálně poproduktivním věku, což nějak zatím tak necítím, tak ty změny byly velmi rychlé a my na to reagujeme někdy až příliš netolerantně a sami zkreslujeme to vidění té mladší generace. Ona není tak špatná, jak i někteří z té naší generace vidí. Ona hledá. Teď je potřeba ještě rozlišovat, jestli máme na mysli lidi té či oné kohorty věkové, protože oni se také mezi sebou výrazně liší. Ta určitá část, která si zvykla, že má všechno velmi snadno dosažitelné, tak teďka je zaskočená a je ve velmi složité situaci, ale rostou už generace, které si uvědomí, že ten život bude velmi těžký a připravují se na to. Jo? Tam jsou náznaky, že opravdu část generace už to v poměrně raném věku bere velmi vážně to, do čeho jde. Mm-hmm. Takhle bych to řekl. Tak to jsou velice Budou zase rozhodovat úroveň toho vzdělávacího procesu a ta se bude odvíjet od univerzit, protože musíme chránit a musíme chránit ty lidi, kteří tam působí a něco umí. Mm-hmm. Tak já jsem rád, že jste takhle pozitivně v podstatě zakončil naše dnešní povídání. Pane docente, já vám chci moc poděkovat ještě jednou, že jste si udělal pro Svobodné rádio a pro naše posluchače čas. Já osobně tedy vám musím poděkovat za to, že jste mi dal spoustu odpovědí na otázky, ve kterých jsem, jak se říká, plaval a netušil jsem. Mně se s vámi povídání velice líbilo a já budu rád, když bude příležitost, pokud bychom si tohleto povídání zase v budoucnu opět někdy zopakovali. Já také moc děkuji, bylo to velmi příjemné. Já jsem měl trochu trému, protože přece jenom jsem byl vždycky zvyklý na vládu, ale myslím, že vás to naučil také dobře. Určitě tam je i jeho rukopis v tom vašem kladení otázek a podobně. A těším se, určitě ještě bude dost příležitostí nějakým způsobem si popovídat a třeba se vidět i osobně. Skvělé. Tak. A děkuji všem, zejména za otázky a jestli někdo vydržel doteďka, tak veliká úcta k němu. Mm-hmm. Já vám mohu prozradit, pane docente, že máme tady, já tady vidím graf teda z jednoho streamu, ono jich je celkem, myslím, že 6 nebo 7, a z toho hlavního a opravdu máme pozorné posluchače, ta poslechovost byla vysoká a
po té přestávce hudební, vždycky, když se pustí nějaká hudba, tak lidé se na chvilku odpojí a pak se nám pěkně všichni zase vrátili. Takže ten pořad byl opravdu velice zajímavý a je to vidět i na tom, že to zajímalo i naše posluchače. Takže já vám moc krát děkuju ještě jednou, přeju vám pěknou dobrou noc a já bych se vám tedy potom v budoucnu nějak zase připomněl a domluvili bychom si další termín na vysílání. Určitě bez rozpaku a všem taky pěknou brou. Dobrou noc a naslyšenou. Tak, vážení a milí posluchači, toto byl dnešní pořád s panem docentem Valenčíkem. Mně nezbývá, než se s vámi rozloučit, popřát vám pěkný a příjemný zbytek dnešního večera. Pěknou dobrou noc a uslyšíme se opět ve středu, a to při pravidelném zpravodajském pořadu Geopolitan.